Ahoj, šálisti a šálistky, my vám dneska ukážeme, jak se dostat úplně do nového super prvku, který se jmenuje Billy, neboli Smice, a dostáváme se do něj z hvězdy. Míša už je připravená na pozici hvězdy, možná by vás chtěla pozdravit. Tak já ty otočím. Čauky. Super. Takže nohy ve podlokách, krásně natažený protlutí, neprohýbáme se v bedrech, držím splněno a na zádech, na bedrech máme kříž. Musíte si uvědomit, která šála je ta spodní, která je blíž k vašemu tělu. U Míši je to tahle noha, když je nějaká doplněná, pravá noha. Pravá noha, to si pamatuju, tady je Smice. Když nechci, musíte si tam šáhnout rukou a nohama pocit. No, a teďka je to toho, já budu Míši už tak otáčet. Tak, teďka se přetočíte do tečela. Krásně splněně. Hop, super. A jsme tam. Co je teď důležité? Chytit si tuhle tu šálu a vyndat tu nožku. Kterou nožku vyndáváme, Míšo? Tu, která je blíž jakoby, k našim zádům. Přesně tak, takže to jsme si předtím nahmatali, že je ta spodní šála. Držíme a nepouštíme. Jo, vidíte? Teďka tu šálu bez kolem těla a dám si ji do levého podpaží. Jo, takhle si ji přichytíte. Hezká mezi pozice je ta, že si opřete nohu takhle hezky ostoupající tvůj šály a uděláte takhle výřek. Tak, ale myslete na to, že tohle musíte pevně držet. Teď už si to můžete chytit dole ruky a tělo prochází skrz šály. Jo? Takže hop. Tak, stále držím. Tak, a tohle je delay. Takže je to takovýhle u vás. Vidíte to dobře. Můžete se vyhloupat. A co je důležité, když ty omotáte i ten druhý, tak pak máte Smici, která vám drží kolem těla. Takže dobrý je to zkoušet nejdřív blízko u země, abyste náhodou, když uděláte něco špatně, rozpadli. A potom se můžete udělat normální útlok jakoby s hlubou šal. Tak. A pohodlně si do toho sednout. A můžete se houpat. Číst si. A odpočívat. A ona vám dneska ještě ukáže nějaký jistý pozice. Třeba na potku, tam byla ještě. Je, myslím, na potku. Tak to je asi nejlepší takový hezký základ, že třeba vidíte trochu za koleno. A my se za chvíli držím. Kolem na vaší nohy a krásně zahmat. A odpočíváte. Děláte ve výšce, vypadá to super. Jo, a můžete se dotáhnout do šipky. Nebo hezky nechat to zavedla. A nebo je dát podobno. To je pozice tanečníka. Krásný. A nebo je rozdíl. A jak se máme? Je z toho lank? No. Takže, já doporučuji. Přiblížit se k útoku. Protáhnout ruce. Hop, jsem venku. Teďka vytáhnete Smici. A stojíte furt jakoby na jednom útoku. A máte je volnější. A druhou máte utaženější, přitáhnete se, odemdáte tuklo a jste ve škruhu. Super, děkujeme, když je za ukázku, super krásná pozice, určitě vyzkoušíte. Ahoj. Ahoj.